Dnešní video bude o tom, že mi budete zadávat triky přes Instagram. Já se chystám jít jezdit tady na Airbag a dám tady storíčko, abyste mě zadávali nějaký triky a uvidíme, co z toho se podaří. Já si tady dám storíčko, dám nějaký bumerang a dáme to tam. Teďka to tady píšem. OK, takže takhle dáme storíčko, boom. A uvidíme, co se nabídne. Bude jezdit tak za hodinu, takže mezi tím by se tam snad mohlo objevit něco zajímavého. Tak jo. A mezi tím udělám vyhlášení soutěže o boty 510. Takže, kdo to vyhrál? Bylo trošku složitý s tím prokousat a jelikož to probíhalo na YouTube i na Instagramu, tak jsem to musel nějak spojit a pozbírat všechny ty správné odpovědi. A mám tady jedno vítěze, kterýho jsem vylosoval z těch všech jmen. Takže správná odpověď byla Core Black Carbon Pool Slime a vítězem je Jakub Jelínek, kterýho jsem vylosoval ze všech těch jmen. To znamená, Jakub Jelínek, kontaktuj mě a máš u mě boty. Tak jo, takže já jsem se trošku rozjezdil a už tady koukám na nějaký triky, je tady toho docela dost. Docela dost, takže to bude zajímavý, no. Každopádně začneme něčím jednodušším. Mám tady první věc a to je kazeťánek tire grab do tobogánu. To si myslím, že je docela v pohodě. Jako na začátek, tak si dáme tire grab do tobogánu. No, nebylo to úplně ideálně protažený, ale jako první věc by to asi šlo, ne? A jinak teda ještě bych podotknul, možná by nebylo špatný dát si třeba 3 pokusy na každou věc. Když to nepůjde, tak to nepůjde. Tady nejsem celý odpoledne, že jo? Takže, co tady máme dál? Hele, mám tady 360 bar spin do X-upu od Hrochvítka a mám tady Kubík MTB 360 VIP, tak si dám asi obojí ne najednou, ale po sobě. Tak jo, to by bylo. Mám tady, kdybyste se náhodou divili, proč mám díru na triku, tak je to proto, že jsem si ho roztrhnul. Hele, další věc tady je Samuel Sabo Double Whip. To by asi mohlo být. A k tomu, ať to urychlíme teda, tak tady dáme Mara Drost 360 bar tak. 360 bar tak no hand. Nebyl úplně ideální, ale nějaký byl a už tady koukám na další věci. 360 turnout do tabletopu. Tak 360 turnout na tom nedám prostě, na to mám nízký řídítka. Pak tady je, co tady je dál? Double decade, no tak to asi nic. Front flip tail whip. Jo, flare double tail whip. Flare double tail whip se asi bude blbě odjíždět do airbagu, do fakey, takže to asi ne. Tail whip to no foot kenken. Tail whip to no foot kenken, to jsem nikdy neskoušel. Tak já tomu dám pokus, zkusím tail whip no foot kenkenu. Dám tomu 3 pokusy a uvidíme. Teď už jsem to chtěl normálně udělat hnedka, ale chytnul jsem tail whip tak kravsky, že se mi normálně takhle zasekla bota o pedál. Je dobrý tohle. Takový malý challenge, posouvání. To mám docela radost, protože to je věc, kterou jsem nikdy neskoušel a prostě tam nějak jako padlo. Nebyl úplně moc protažený, přece to byl třetí pokus, ale aspoň něco a jdeme dál. A mám tady dát, když už jsme do těch no foot kankánů, tak tady vaše kolář píše no foot kenken do no handu, tak jdem na no foot kenken do no handu. Dneska mi to nějak úplně nejde protahovat ty věci, nebylo to úplně ideální, ale nevadí, bylo to tam. Takže díky Vašku, zdravím Vaška a za tohle, Vašku, máš u mě flašku. Mám tady v Runster nějaký píše 360 one hand bar, nevím, co si pod tím představit. 360 one hand do bar spinu? Asi jo, tak si dám 360 one hand bar. A pak tady píše 360 triple bar, tak si dáme tyhle dvě věci po sobě.
teda já si je dám. Tak jo, to bychom měli. A co tady je dál? Párkrát se tady objevilo 3 šedé tailwhip do bára, ale jako na rovinu 3 šedé tailwhipy nejsou moje silná stránka a pořád s tím jako struggluju tak nějak. Jakože bojuju, občas se mi povede dobrý, občas tam jako to tak chytám divně, taky všelijaký a do toho bára to prostě není úplně ono. Ale když už máme tady tu challenge, tak tomu ty 3 pokusy dám. A uvidíme. Ty vole. Tak na hovno. Teďka jsem si při dopadu nějakou blbě se mi smekla noha, prošla jsem si kotník. Mega to bolí. To není dobrý. Takže musel jsem to video rozdělit do 2 dnů, protože jsem si včera nějak prošláp kotník a bolelo mě to, už jsem nemohl jezdit, ale dneska už je to dobrý, takže jdu pokračovat a aspoň tam přibyly nějaký další triky. Já se tady zatím oblíkám, beru si lokty, protože na tom airbagu to není zrovna příjemný, když spadneš, tak si prostě hnedka spálíš loket. To je prostě rychlovka, takže je lepší s loktama a případně s dlouhým trikem. Já vozím obojí, je to jistotka. Takže jdem na to. Jediný problém je, že dneska trošku fouká a že nese nějaká bouřka, takže doufám, že toho stihnu co nejvíc, no, než zmoknu. 3 šedé tailwhip bar spin se mě včera úplně nepodařil vyzkoušet vlastně, ani jsem to neskusil. Takže si to nechám na dnešek, dám tomu ještě ty 2 pokusy, nebo možná 3. Ale nejdřív se rozjezdím něčím jednodušším, to jsem si tady našel. Carfix posílá 3 šedé T-box to bar spin to table, což je teda pro mě neproveditelná kombinace na tomhle skoku. 3 šedé tobogán do bar spinu a do table, to je docela, to asi ne, ale mohl bych to nějak popřeházet, když nebude vadit. Carfiku, co? Hele, viděl bych to na 3 šedé bar spin do T-bogu a table už tam asi nestihnu, člověče. 3 šedé bar, hele, udělám 3 šedé bar spin do tobogánu a uvidím, jak bude čas. No, tak to byl taky hodně kuřecí table, no, ale tak byl tam. Hele, zkusil jsem. Co tady máme dál? Já jsem si vybral Wilda Titelbach Nothing do T-bog. To znamená Nothing do tobogánu, takže zkusím to, no, zkusím. No. To bylo docela v pohodě, ne? Druhý pokus. Ty Nothingy mě moc nejdou, ale zkusil jsem, no. Mám tady další věc. Willem Weber píše Opposite tailwhip do bar spinu. Jenomže já to asi nedám tohle, člověče. Opposite tailwhipy tak nějak umím, ale že bych to udělal tak rychle, abych to stihnul do bar spinu, to nevím, no. Ale mám nápad, můžu to trošku cheatnout a můžu udělat opposite tailwhip na airbagu a pak bar spin v radiusu. Takže teoreticky to vlastně bude opposite tailwhip do bar spinu. To bych asi nedal jako hnedka po sobě v jednom airu. Na to ještě asi bych potřeboval větší skok anebo větší kule. Další věc tady je Andrej NRB Bar Condor Bar. Takže bar spin, no hand a další bar spin. To bych mohl zkusit. Je to tam a jak se říká, do třetice to bude petelice. Takže další věc, jsem si tady vybral Tadeáš Březina a píšeme tady 3 šedé neck a 3 šedé one hand table. Nevím, jestli si můžu vybrat, anebo mám udělat obojí, ale 3 šedé one hand table zní jako docela dobrý nápad. 3 šedé neck jsem nikdy neskoušel, že bych tomu dal taky pokus. Uvidíme. Dám si nejdřív 3-6 one hand table na slow-mo. To by byl 3 šedé one hand table a já teda dám ještě ten pokus tomu necku, ale jenom jeden. Asi půjdu dál, je tam to ještě dost, takže
Zkusím jeden 3-6 neck. No tak to je mega divný teda. To úplně zastaví tu rotaci. Ale dobrý, zkusil jsem, nějaký malinký náznak tam byl, tak jdeme na další věc. Tomáš Vojtu, Superman Seat Grab. Tomáš Vojtu, Superman Seat Grab. Superman Seat Grab jsem dělal před 3 dníma a jelikož mám naražený hrudník z kreše a ten průtah mě bolel, takže to nebudu dneska dělat, ale mám to tady z minulého ježdění. No vypadá to, že zůstaneme u těch jednodušších triků a Michal Banán Baránek mě tady zadává no hand one foot. Zdravím Michala a jdu to zkusit. Jo, ještě jedna věc. Jestli chceš jako no hand, jako tak no hand one foot, jakože jako Hoffman, anebo jestli chceš no hand one foot jako Cory Bowen. Zkusím jeden z nich, tak uvidíme. Po cestě nahoru na rozjezd rozmyslím, který to bude. Tak teď mě to solidně málem ulítlo. No dobrý, ale to tam nakonec jsem vybral tady ten pouštěcí než přitahovací. Tak další věc a tou bude Toby Konečný. Flip bar condor. Takže jdeme na backflip bar spin no hand. Konečně nějaký backflipy vlastně. Nebyl úplně ideální, ale byl aspoň nějaký, že jo. Já už jsem tady vybral další věc. Dirty Parks, což je Kudrova firma, který staví pump triky a různý dirt parky. Kudr mě tady zadává 3 shade bar do one hand table. One hand table už jsem dneska dělal, takže tam přidám akorát bárko před to. Tak jo. Ale ne, začíná pršet. Tam už do bouřka. A je asi poježdění. No, to je v prdeli. Teď už to je docela mokrý. Já nevím, mám tomu dát ještě jeden pokus? To asi nedám. Ještě to neprší úplně mega a zvažoval jsem, že bych to ještě zkusil, aspoň jednu věc. Ale ten airbag už je mokrý a on když se namočí, tak pekelně klouže. Což není úplně příjemný. Jinak, tady projíždím ještě další tipy, co jste mě psali a jsou tady docela zajímavé věci, jako třeba Petr Zbraněk, zdravím Petra, tak mi tady píše Flip T-Box X-Up úplně. To znamená, že asi myslel jakože tobogán ve flipu, ale ten tobogán bude až jako do one hand X-Upu přetažený. To je docela zajímavý, flip tobogán jsem nikdy nedělal, takže bych tomu dal pokus. Pak tady Dominix BMTB píše, zkus narvat triple tail whip. Vím, že je to skoro unreal, ale proč ne, klidně i s trojkou. No tak s trojkou určitě ne, ale triple tail whip bych asi taky zkusil, protože si myslím, že by to bylo v pohodě, že by to mohlo jít. Pak tady je třeba front flip no hand, to bych mohl dát. Pak tady je, no vlastně jsem ani dneska nestihl ten 3 shade tail whip do bára a lidi mi tady psali i 3 shade down whip do bára. Pak tady je třeba 3 shade one foot kenken tire grab od Tomáš Oršula, Okyš. Zdravím Okyše a 3 shade one foot kenken tire grab jsem nikdy neskoušel, ale no vidíš, to bych mohl zkusit taky, no. Hele, příště. Pak tady je 3 shade tail whip table, Honza Ostem, to je docela fajn, takže bych taky mohl dát. Hele, jednoduchý. Až příště se zase objeví něco takového jako zadávačka na Instagramu, tak mě tam zase napište nějaký takovýhle věci a uvidíme, co padne. A tentokrát to asi bude někde jinde, protože ať to není furt ze stejné lokality, že jo. Takže určitě bude ještě nějaký pokračování. Každopádně díky za tipy na triky, protože je to super, že si vlastně vyzkouším věci, které by mě nikdy nenapadly. A doufám, že vás to bavilo aspoň tak stejně jako mě. A teď už to musím jít zbalit, protože prší, no. No a pokud máte nějaký nápady, jak tady tu hru vylepšit, tak je napište do komentářů, nebo je napište do komentářů. Nějaký připomínky, nápady, cokoliv, budu jenom rád a pokud vás to baví, tak nezapomeňte odebírat nebo subscribovat a lajkovat a sdílet a nevím co všechno, prostě no. Jak chcete samozřejmě. Takže čau!